Muzikál Zorro byl poprvé uveden roku 2008 v Londýně. Jedná se o moderní dílo propojující poutavý příběh o slavném Zorovi a chytlavé písně skupiny The Gypsy Kings. Na Prkné divadla v Koruní, kde se právě nacházíme, ji přináší studenti muzikálového oddělení na Mezinárodní konzervatoři Praha. Výběru tohoto představení mě inspirovali hlavně moji studenti, které učím už pátým rokem a už jsem s nima několik představení dělal. A zajímalo mě, jak se poperou s tím španělským temperamentem, který to představení obsahuje. S mými studenty se mi spolupracuje naprosto výborně, protože už na sebe slyšíme, několik let se potkáváme. Měl jsem tam i nové dva studenty z jiného ročníku, protože chlapců je vždycky nedostatek. A i s těmi si myslím, že spolupráce byla velmi dobrá. Já jsem u tohoto představení byla coby asistentka režie, ale v podstatě už celých 5 let funguji na téhle škole, že pomáhám, když je potřeba zašít kostým nebo morální podpora, nebo když někdo nedospívá nebo nedotancuje, takže vlastně to, co je potřeba dodělat, tak to já vlastně dodělávám. Jak se mi hrálo, tak samozřejmě tahle ta hra je velice energická a má to být prostě Španělsko, má to španělské cikánky, takže je zapotřebí hodně, hodně energie. Takže se mi hrálo spoceně, ale jinak velmi dobře. Bylo to úžasné, užila jsem si to moc, dokonce jsem si přidala pár vět, které tam neměly být. Moje postava je úplný opak mě, protože je to alkoholička a já moc alkoholička nejsem. Ne, ale tak teď až v posledních dnech jsem se s ní spřátelila. Tak sami vidíte, že představení se povedlo. Jestli vám můžu doporučit, neváhejte, přijeďte a nechte se studenty vtáhnout do tohoto exotického děje plného vášně a emocí. Martin Iberal, Mezinárodní konzervatoř Praha.